Ale tak co je to OBSko? Titulky, ano, tady máš nastavení titulky, ano, jumpscary, ty si můžeš vypnout jumpscary. Nice. Wow, proč to problikává, když ty vole dávám. A vypnu jumpscary, čet, já nechci jumpscary. Jste dobrý, pohoda. To je IGN mod, Omega Lul, to je IGN mod. How to play. VASD, F je baterka. Levý tlačítko, reset modemu, reset breakeru, computer mod. Pravým zamknout. Ježiš, o můj bože. What the fuck? Ok, takže mi jako chceš říct, že ta Welcome to the Game 2 měla tutoriál. A tady máš ty píčo, tady máš tohle, jo. Ok, report systém. Reporty jsou na tvým report desku, aplikace. Když otevřeš report desk, tak uvidíš tři ikonky. Papír, nějaká, co to je, shredder, ok. Aby si rozjebal falešný reporty, tak je tady prostě přetáhneš a tím se to rozjebe. Jasný? Hail to the king, baby. Tady je si ten report samotný. Fax. Když máš, to je skartovačka, když máš správně vyplněný reporty, ID a důkazy musí být připojený, tak to zavoláš a práskneš je. OK. Potom, co přetáhneš middle paper na tvojí plochu, uvidíš popis a nějaký detaily ohledně tvýho suspektu. Jasný? Váha a vejška jsou pouze odhad a můžou být pod i nad. Jasný, takže takhle to vypadá. Podezřelá osoba. Dahlia Jones. Ta prdel pozná středověk. Včera se se mnou rozešla přítelkyně, tak jsem jí hodil ze skály, stejnak byla hezký večer, kdy bude Nioh 2 DLC. Moc dávejte permabany těm sleeperům, já tyhle vymrdaný zoomery nechci u téhle hry, dejte jim perma normálně všem. Tohle je přesně důvod, proč nemůžeš hrát dobrý hry už na Twitchi, no je zabanuj ty kriply, každýho jednoho. Dík. Tak, teďko, zpátky ke hře. Dahlia Jones. Tady máš teda datum nějakého toho reportu, je to ženská, 40 až 50 let, neznámý, vlasy, oči. A tady lec máš teda popis. Moje kočka, nemám svoji kočku, nemůžu najít kočku už několik dní, takže jsem vyvěsila letáky všude po ulici, během tadyhle z té doby jsem naběhla na paní Jonesovou, která mi řekla, že už neviděla malýho Johna nějakou dobu taky, ačkoliv si hrál vždycky na její zahradě. Dnes večer jsem se probudila, protože jsem slyšela ohlušující mňau, který znělo jako můj Little John. Něco o paní ohledně Jonesový zní divně, jako kdyby měla temnou auru okolo sebe. Viděla jsem její obrazy, všechny jsou rudý jako krev. Je absolutně posedlá tou barvou. OK. Vím, že se přistěhovala teprve před měsícem, ale mohl by si prosím tohle prozkoumat. ID, důkazy. První musíš najít ID té osoby, ok. Takže tohle to uděláš tím, že jdeš na DMV apku. Potom co odevřeš apku, vyplníš informace, které znáš. A najdeš toho člověka. Takže tady máš Dahlia Jones, můžeme kliknout na jméno, jasný. ID tam musí být dropnutý, tady do té části, jasný. Další step je skrze další apky najít informace o podezřelý osobě a vyplnit evidence. Social spy je, aby si vyšpionoval všechny social media posty. OK. Takže potom, co odevřeš social appu, social spy appu, tak vidíš dvě políčka, kde můžeš dát jméno nebo alias. OK.
tomhle tom případě nemá alias, takže tam dáme jméno. A pak vidíš její posty na Instagramu a všechno tohle. Všechny posty můžou být přetaženy jako důkazy. OK. Debit DB může být, aby si našel transakce té osoby. Takže vidíš, co si koupili. Erotika Express. A tady vidíš přímo i, co si koupila. Bitch 90 cm černý a pouta stříbrný. Cool. Potom, co odevřeš apku, tak budeš potřebovat simka. Musíš dát zase jméno. Budeš mít clicking, search will provide you with the IME number to use in your rootkit app. Takže ty máš číslo ze simky, který dáš do rootkitu, to tady zadáš a připojíš se na jejich zařízení. Pak tam je loading a musíš najít frekvenci, aby si prorazil do jejich mobilu. Tohle poznáš podle pípajícího zvuku. Ty pičo, to je zase minihra. To bude jak hacking, no. Ještě štěstí, že tady tě asi nehackujou. OK, když jsi našel correct crack, tak to rozjebeš a objeví se jejich mobil. Máš tam search history, co hledal, jejich fotky a textovky. Takže jakýkoliv důkaz přetáhneš, jasný? Records, to jsou policejní záznamy, takže tady zase nemá třeba žádný. Pokud má police report a jsou tam informace, můžeš tam taky dropnout do důkazu. A jakmile to máš, tak to odešleš. Pokud nenajdeš důkazy jakýhokoliv zločinu a myslíš si, že to je fake, tak to roztrháš. To je celý. A musíš splnit denní kvóty. Takže musíš mít 2. Musíš rejectnout 5. Bonus report. Každý další bonusovej, který splníš, tak jde tady do tohle a máš za to bonusový doskojny. Takže jako ve Welcome to the Game máš peníze a nevím, co za to budeš kupovat. Go to bed kvóta. Jo, takže musíš udělat 6, pak jdeš automaticky spát do dalšího dne. Připojení. Internet je buď zelený nebo červený. True and... Yeah, that's pretty true. That's true and... Yeah, that's true. That's true. That's tady máš svoje doskojny. That's pretty true. I mean... A rootkit cracks je, true. Že... Yeah, that's true. Obejdeš to nastavování frekvence. Upgrady. That's how it is, dude. Instantní průchod policejního záznamu, instantní rootkit crack, postoval novou social. Věc na Twitter, mě znáš, já nebejtím. All instant searches are one-time purchases, infinite use. OK. Holy shit. Jasný, a tohle je one-time cracknutí. Další apky, sec cams, to se pak díváš na svůj trávník, kdo ti tam běhá. Jo. No a jak se můžu bránit, když ho uvidím na kameře někoho, kdo jde do mýho baráku? Ha. Haukere, díky za 200, díků, bráško. Patriku, díky za 10 měsíců, traktoristí, díky za ty 2. No je tam toho dost, no, stejně jako ve Welcome to the Game 2. A teď ještě to jsou teprve mechaniky, teď ještě musíš zjistit, jak běhají oni, jak běhají ty vole, ty frajeři. Jo, jak se ozývají a všechno. Bude jinačí parádička tohle, ty kokot. Jsi ženská, nedokážeš se bránit, tak jsi se nedokázal ani ve Welcome to the Game, tady jde spíš o to, že... Well, chat. Let the games begin. Gachi Pulse, sojový skřek, soy scream, moji hoši. Let's go. Přeju vám příjemnou zábavu. U nové videohry. A uvidíme, jak dlouho vydržíme před prvním sojovým skřekem. Asi dost jsme vejš. Tak.
Nová hra, casual, Jana Permasmrt, 5 nocí. Normál, Permasmrt, 10 nocí, pro ty, kteří chtějí výzvu. Noční můra, to ani není otevřený, to je, když to dohraješ. Shit. Vojta Zem, díky za to, Prima, díky šéfe. When she was a kid, Luna aspired to be a superhero. Not the ones in skin-tight suits that could fly, but the ones that identified connections where others didn't. She wanted X-ray vision to observe criminals when they tried to hide from the law, and supersonic hearing to listen in on mischievous talks, then a measure of heightened strength to restrain the guys bigger than her. This was all she craved when she was a child. As she became older, her ambitions took a more realistic approach, which seemed in direct opposition to the surreal tone the news took. The facts became the new dystopian fiction. The world grew louder each year, apparently more violent, or more visible than the year before. Her generation grew up looking to cull the increasingly violent trends that saw mass incarcerations, drug wars, and serial killers studying to gain notoriety. Luna took the analytical route in her quest for justice, feeling more at home processing case files, evidence, and connecting dots. Her cousin, a sister almost, enrolled in the academy and became an officer of the law. Even extended family, no matter how far away, seemed to gravitate towards law enforcement, almost as if it were in their blood. A murderer becomes a serial killer with just two more kills, a co-worker informed her over scones and coffee one morning. This one had three total that day, but that number hit double digits soon enough, accumulating corpses of officers, criminal lawyers, and several field investigators to a growing pile of victims. The news on TV, becoming more unreal as the years ticked on by, ran the Blue Blood Killer story 24/7. Luna knew about the local serial killer, more so than most thanks to all the overtime spent processing corroborative evidence for their many crimes. However, it still felt more like gossip and fabricated plot points. At least, until that phone call made something so artificial an actuality. The call came in the middle of the night, as unexpected as a bullet in the dark. Her cousin, the exemplar of a police officer, had been killed. It was just the tragically common traffic stop gone wrong, or armed robber with a weighted pistol. Maybe Luna could have mourned and pushed on. But it wasn't any run-of-the-mill incident that was so characteristic of headlines. No, it wasn't that, because life had long turned into a phantasmagoric nightmare. Officer Sarah Youngman, revered by all that mattered, died at the hands of the Blue Blood Killer. Who he was, or who they were, remained an enigma, despite their murder spree eroding through states, counties, and homes. But more than the long list of confirmed victims and possible connections Luna herself had registered and slept away, this monster killed Sarah. Somehow, that turned the boogeyman into a living, breathing threat. No longer was this tyrant a thing she filed at the end of the day. It wasn't an obsession of the media. He was here. And if not in the literal sense, then definitely in her mind. This realization gnawed at her for months after the real mourning faded. Luna's acceptance stage barely registered before she fell swiftly to anger once again. And it never genuinely went away. Luna craved a name. She wanted to know who killed the sweetest woman in the world, despite so-called dirty cops walking free. Luna needed justice. What was it about her cousin that triggered this killer in the first place? Could it be that she stood for everything a cop should be? A perfect example of morality, protectiveness, mentality, and heart? Officer Youngman was everything demanded and the ones that protected them, and Luna wouldn't allow her memory to fade away as another statistic. Day in and day out, she spent the connections she'd built up through work and rowdy Christmas parties to see if there was something no one else saw. Cop friends that never steered her wrong came up empty-handed. Family members with careers linked closer to the real action knew little else than the papers. Even the old-timers that knew things few else did
all but shrugged when she pressed them for clues. She needed leads first, but there were none. So, in a last-ditch effort, she resolved to chew her boss for leeway. Luna did all she could for any little morsel of information, regardless of the fallout. Being an investigations analyst for the district attorney's office had its perks, but it only teased her for all the good it did with building an idea of who this killer was. Her boss knew what she was after, but he followed the rules as strictly as Luna did. Being shut down by him just meant there was one less layer between a law-abiding citizen and vigilante justice. With each denied application for information outside her classification, Luna saw the justice system's holds appear and broaden. Sometimes the law hindered what mattered. Progress couldn't always continue behind red tape and protocol. Perhaps, in cases like these, rules were meant to be budged. Maybe she couldn't talk her way into databases and case folders. Maybe it wasn't so easy as to read reports on other victims, hoping a eureka moment hit her. If she were going to make any change, it had to start with her, with citizens willing to help. Yes, Luna respected the law, and she would uphold it as Sarah would have wanted, but she couldn't stand idly by any longer. One morning, she called in sick, made flyers, and pinned them around town. She started a neighborhood watch that day, and by the next day at work, Luna couldn't think of anything else. It started with one report, then two, then three and four, and more. Before she realized what was happening, her small network of retired cops and nosy neighbors had become a full-on crime watch program that spanned beyond the neighborhood, the suburbs, and into town. At times, the number of reports felt too much for one person. But for the hundreds of thousands of people less prepared for human horrors as Sarah was, Luna felt that a couple of sleepless nights was the least she could do. Luna had to get her answers somehow. I should get to my computer and get the night started. První noc. Okay, krásně smooth. 120 FPS, that's fucking sweet. To je první. Dobrá známka. Ta animace o devírání dveří, Dex, welcome to the game. Tam zase něco půjde. Tak tady jsou tipy a triky. Cože, ty hraješ za ženu? Kamu, tady je 15-minutová úvodní cutscéna, ty píčo, kde celou dobu je vyprávěný, že to prostě je ženská. Ale ty budeš radši spamovat sleepery a pak prostě doslova v první sekundě hry se zeptáš na tohle z toho hovno. Tohle je prostě problém se zoomerama, ty vole. Mě poser. Fuck my ass. Tak, co máme? Tohle je můj komp. That's fucking sweet. Skvělý, tady budou ty kundy venku. O, vemaj, já jsem nechtěl odjít, no. Zavřít. Jo, takhle ho zamkneš. Aha, takže vpravo zamčený, vlevo odemčený. Parapa, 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 parapa. Senal num troserut. Dobrý. Zamkni to. Dobrý. Jestli to bude easy jak svině. Tady akorát pozamykám všechny okna, než půjdu ke kompu. A jsme ready for the fucking Freddy, man. Smile face, díky za 50. Co ves, bro? Zdravíčko, pane. Ty tady se musíš narvat takhle stupidně k tomu oknu. Jsou to všechny okna? Ale to odevírání dveří je nějaký divný, tady není ikonka. Ne, smiley face? Chat, jsou to všechny okna, ok? Relax, počkej, jde ještě zamknout, jdu zamknout ty dveře? Ne, ty nemůžeš ven. Ta prdel pozná středověk! Dobrý večer, užij si to, něco tak. Jsem vyuděl a vypadá to dobře, co si říkal CIA. Na novej CIA, já si jdu dělat na telku. Hail to the king, baby. What's your story?
Nic moc. Tak, komp. Nedá se vypnout na missing from McDonald Avenue. S těmi okny to bude jako zámkem, už vidím, jak ti budou všichni psát nezamkl SI okno OMEGALUL. Ty musíš takhle kompletně odlíst, jo. Hail to the king, baby. Ty se nemůžeš dívat vlevo a vpravo u kompu, ty musíš jenom komplet odlíst od toho kompu. To je divný. Report desk, social spy, simcast, secure cams, rootkit, upgrady. Tak. Takže, já si dám asi webku sem, jak na to koukám. První věc, e-mail. Oh shit, bolo, tohle to je jeden cápek, tak jestli druhý cápek. To je ten moc hezký, ty vole. To jsou ty dva, co po mně půjdou, tyhle ty, tohle je ten s tou jehlou. Tohle to je, no, vypadá jak... A jak se jmenoval ty vole ten z Welcome to the Game jedničky, dvojky, Lukas, jasný. Luna, hej. Světla skrze můj dům začínají náhodně vypínat, bez toho, abych se dotknula jakýchkoliv vypínačů. Taky když pustím security camera light dlouho, tak se rozjebou pojistky. Kurva, proč v každý Welcome to the Game hře nefungují pojistky? Díky, Luna. Čau, Luno, jsem teďko super busy. Každopádně doporučoval bych vždycky přepnout on and off několikrát, aby se znova zprovoznili. Aha. Co se týče kamery, tak si dávej bacha a dávej světlo jenom na kratší dávky. Aha. Jasný, on přijde až pozdě. Píča. Počkej, kde mám tu kameru? Jak se dostat? Jo, tady, security cams. To je na šipkách? Jo. A jak je to světlo? Jak je to světlo? To je na mezerníku? Jo. To je skvělý. Já vidím úplný hovno. Jak dlouho to trvá, než vypadnou? This damn power breaker. Já už to dropnu. I need to flip the breaker in the file room closet. File room closet. Hail to the king, baby. Ježiš, to je tma. Běž do píči, já to nehraju, kámo. Fuck off, ještě tadyhle jste, no jistě, kámo, ještě tenhle obraz. Běž do prdele. Kde je file room? File room zní jak... Ty píčo, ona i zhasne, když odevírá ty dveře. To je píčovina, tato hra. Jo, tady. A tady by měl být breakers, jo. Jo. Nahodíš, jsi back. A co se týče těch switchů, tak má fungovat tohle, jo. Abych je resetoval. Tady ještě jedno okno, teda, v tom případě. Tohle se mi vůbec nechce hrát, ty vole. Kurva, ale to se mi vůbec nechce hrát do píči. Já už jenom vidím, jak tam funguje ta baterka a to zapínání, ty vole, těch breakerů a už teď se mi to nechce hrát, to je Welcome to the Game all over again. Já se budu soustředit, hledat každý detail jak v Papers, Please, zatímco nějaký kokot mi naleze, ty vole, do místnosti. A pak to bude soy scream připraven. Mami! No nic, let's go. Tak, počkej, kde je můj report? Jo, tady report desk, tak, let's go. Koho máme jako prvního? Suspicious person, Mick Tompsett. OK, muž 60 až 70 let, děláš si prdel. Šedý vlasy, hnědý oči. V 5.30 odpoledne jsem šel vyhodit nějaký věci Mikovi, většinou tady tam vyhodím. Ahoj Vojto, ako si včera skončil na Fall Guys, dal si vin alebo si rozdával suby a grlov? Dal jsem vin, no. Vyhazuju mu tam věci každý týden, ale měl jsem 30 minut zpoždění a když odpověděl u dveří, tak smrděl celý dům. Smrdělo to jako parfém starý paní a nějaký čistič citronovej. Akorát 300 milionkrát silnější.
Choval se divnějš než normálně, ale nevypadal, že ho sere, že jdu pozdě. Ten sápek je ale normálně velice dochvilnej, takže to bylo fakt divný. Jenom si vzal svoje věci a třísknul dveřma před mým ksichtem. Když jsem odcházel, našel jsem něco, co vypadalo jako náboj v trávě, ale nakonec to byla... Ukázalo se, že to byla zátka nebo vršek od rtěnky. Je to velice divný, protože ten sápek není ženatej. A jsem si jistý, že nemá přítelkyni. Two-time back-to-back champion to je. Tak, první co? Tak, děda asi nebude mít sociální sítě, že? Chat, myslím si, že tenhle děda bude mít... Myslím si, že tenhle děda bude mít Instagram? Nemyslím si. Tak, věk. 60... Až 65. Vejšku nemáme, tohle nemáme. Gender muž. Je šedej a hnědý oči, že? Search. Karl Krum je jedinej. Jsem tu pozdě, jaká je backstory, prostím tě, dvojtečka D. Kamo, já ho nemůžu najít. Já ho nemůžu najít, on tady není. Tak buď to bude fake report. To určitě není on. Možná alias, no. Otoč se. Čet, já se nebudu otáčet, já tady mám teď důležitý věci na práci. Podíváme se, jestli nemá nějaký sociální sítě. Mick Tomp Set. Děda rokuje Instagram. What the fuck? 60, on fakt má socky, jebeti. Takže já ho nenajdu jako v reportu, ale má socky, jo. Zrovna jsme, we just pick up Butch from the vets. Takže psa asi, jsme vzali veterináře. Ruthie a já jsme zrovna čistili dům, protože nám ho tady hodili v pondělí ráno. Damn it. Internet went out again. I need to go reset the router in the back room. To mě poser, on nejde internet. Počkej, kde je internet? Backroom closet? Tak kde? Napsal si 65+, ale bylo 70. Jo, bráško, ale tam není 70, to už nejde scrollnout níže. 65+, zahrnuje i 70, ty opičáku. Kde je kurva ten... Jo, tady, ježišimaria. Ha? To jak dlouho to resetuje? Konečně, ty píčo, vole. Proč nefungují světla? No, dobrý. Psal, že ten věk není přesnej, dej 55 až 65+. Ale tady má na Facebooku, že je mu 68, bráško. Tak dáme 55 až 65, ale já ti říkám, že to nic nenajde, vole. Vidíš, Karl Krum, vole, já nejsem úplně blbej. Tak. She even sued him a new doggy bed. Dokonce mu udělala, upletla mu novou psí postel. Plelech. Neviděl jsem, že by byl ještě takhle nemocný. Myslím si, že... Jo, musel jsem vyplejtvat dvě... Čistil jsem to, dok mu dal nějaký medikamenty. Mám skvělou Virgin Pina Coladu v Tab House s Butchem a mojí novou kamarádkou Ruthie. OK. She made me laugh so hard the past few days. OK. No tak to znamená, že... No tak ten cápek se zamiloval, očividně. Ten cápek se očividně zamiloval. Musíš, ten cápek se očividně zamiloval a čistil po svým nemocným čoklovi, takže není problém. Já si myslím, že tady jakoby je všechno v pořádku, ne? To je fake report. Kroky, chat, relax. Co tady psal někdo, musíš tam dát jeho alias tím, že mu krekneš mobil, kdy tam byl tutoriál na to, co? Ale hovno, vole, na tohle to nepotřebuješ. Nevadí, jdeme se podívat, co je tady dalšího. Podíváme se na jeho nákupy.
Search that shit. Tak. Pets World. Leash, green harness, paw print, pillow, Coca-Cola, hip health, dog chews. A pharmacy a wellness. Man razors only for men, ankle socks, liquid cool shaving. Takže nic divného. Tak jako tak potřebuješ ID card do záznamu. No jo, já potřebuji ID, ty vole. To máš pravdu, kurva. No jo, ale jak já získám ID, když já neznám jeho alias. A nejde by ho najít. Počkej, ale já tady mám teďko další informace na jeho Facebooku, takže to tam můžu hodit. Mick Thompson, police report. Intoxicated. The suspect was described unbearably drunk and vulgar. Takže v 83. byl brutálně vožralej. Ne, to je 001. Byl absolutně vožralej. Verbálně zaútočil na několik žen. OK. A potom odešel bez hospody, bez toho, aby zaplatil svoje... A aby tam prostě zaplatil útratu. Používal pivní láhev, aby nazdvíjával sukně několika číšnic. A pak jim říkal kurvy. What the fuck, děda, ty vole, normálně. To je Last Game Blitz, ty vole, report? Jako ten věk a všechno sedí. To jsou normálně Last Game Blitzové reporty tady. Takže sexual misconduct, resisting alert, bodily harm to police officer. A ještě je vožralej. Skvělý, já se podívám na kamery, jestli tam někoho máme. Ne. Vidíte to, chat? To se ale nikdo tady není. Tak to nám nic moc neřekne. Ještě tu jeho simku bych mohl kreknout. Mick Thompson. Tak, to je to jeho číslo, to si skopírujeme. A potřebujeme to otevřít v rootkitu. Když zahouká slova, tak se něco děje. Chat, vy backseat gameři! A mám to, to je ten samý zvuk, ty vole, má nějak welcome to the game. Tak, máme jeho mobil. Co vyhledává? Local pet adoption, hound dog, senior dating site. Jak se seznámit s lidma, když ti je přes 60? Man grooming. Můžou se otrávit, best carpet stain removal. Tady všechno sedí. Obrázky. To je beagle, bráško. On měl beagla. To je jeho waifu. Nic divného nevidím. Vypadá to, že je všechno v pořádku. Texty, Jason. Morning. To je v pořádku. Ruthie. Give you a call. To je, kdo to je? Je tohle z toho Mitchův? Oh, getting texted, I need to help. Are you flirting with me? Aha, takže tohle to je, jaký zbalil. Mě někdo klepe. Kámo, mě někdo klepe. Doslova teď jsem slyšel, jak mě někdo klepe na okno. Já nevím, co mám teď dělat. IRL nebo ve... Aha, oni spadnuli ty. Ne, nespadnuli, ale switche nefungujou. Kde je switch tady odsud, jo, tady? Tak. Kamo, co to bylo, ty kokot? Super, no. Tak, zpátky do práce, moji hoši, vypni světlo. Zdají nebude jako ve Welcome to the Game, že musíš vypínat světla, ne? Schovej se, ale tady se, tady... Tam někdo je, tam furt něco klepe. Bych zkontroloval, jestli jsou zamknutý v okna. Otevři mu, Pepe Love. Ty vole, já ani nevím, jak tady vypadají ty jumpscary a kdy se ti můžou stát, ale tady se nejde schovávat. Tohle není jako Welcome to the Game, tady se neschováváš. Podívej se znovu na kamery.
Nikdo tady není, vole. No já potřebuji furt tu jeho ID, ale... Jenom ti vezou pizzu. Tak, počkej, zkusíme to ještě jednou s tím jeho... S tím jeho social, takže on je... On je 60 až 65 plus. Vejška je 5,8. 5,6 až 6. Váha 144 OP. Takže to je 125 až 150. Gender je muž. Šedej a hnědý oči. Mám všechno vyplněný, teď ho to musí najít. On lže, kámo! On nejde najít! Na co potřebuješ jeho ID, když je to falešný? Já to jdu skartovat. Podle mě to je bullshit. Byl to správnej? Poznáš, že to je správný? Jo, nahoře se mi to udělalo správný. Jsem za tvým oknem, Vojto. Otevři mi, prosím. Nedostal jsem dislike. Takže mám jedno ze čtyř splněno. A... Today report quota. Tak možná až na konci dne se ti ukáže, který byl správný a který špatný, ne? Asi, nevím. Tak. Koho máme dalšího? Well, Leila Morrison, jo. Moje kamarádka, paní Morrisonová, se začíná chovat opravdu divně posledních pár týdnů. Nejde vůbec ven a nevídá se se svými předchozími kamarády. To je mi povědomí. Ani se nestará o svoji zahradu nebo o cokoliv jinačího. Když jsem šla na jí překvapit pár dní zpátky, slyšela jsem, jak se hádá se svým manželem. Odešel z baráku krátce potom. Kdykoliv se snažím k ní dostat, myslím si, že mě úmyslně ignoruje. Mohla by si to prosím prozkoumat? Ale zdá se, že kupuje spoustu alkoholu. Můžeš udělat denní lhutu 2 a přežít do 4? Do 4, jo. Jel jako do 4 do rána, ve 4 ráno to končí vždycky den. Jsem nekoukal, kolik to končí. Hejdy, díky za 3, uchylnej fanoušku, díky za 50, Major, Meissner, díky za gifty třeba, Hukinátore, díky za novýho, Maníku, díky za 8, Kofiery, díky za 4, Megadortíku, díky za 3 a Chroustíku, díky za půl roku. Nespojá kameru. Nikdo tady není chat, relax. To je jako když musíš kontrolovat chat logy. Tak, 45... Až 60. Vejška. 5,6. Dáme 5 až 5,6, když to je 5,6 přímo. Váha neznámá. Je to žena. Je blondýna. A má modrý oči. Tak, pojď. Ale ta kurv píč mrtl. Nemáme jí. Leila Morrison neexistuje. V tom případě social spy. A Social Spy říká, že nemá ani Facebook. Ty píčo, tak co zbývá? Podívat se na její účtenky, jestli fakt kupuje alkohol. To je v prdeli toto. Ale! World Wide Wine. Co to je? Volga Water. Vodka krát 3. Aha. Benzínka. 6 piv. A další vína. Texas Bubble Beer, červený víno. Ok, takže jediný, co kupuje, je alkohol. Doslova jediný, co kupuje, je alkohol, jo. Holy fucking shit, man. Co to bylo za zvuk? Mě vypojil internet. Dej to do evidence. Tak zatím musím zjistit, jestli to je pravdivý. Kde byl internet tady? Teď to bude nahazovat v té tmě, ta pizda. Zvuky odevírání v okna. Chat, relax, ok? Všechno je v pořádku. Žádný okno není otevřený.
Mně se to nechce hrát vůbec, ty vole, já nesnáším, kámo, to odevírání těch dveří, ty animace, já nesnáším všechno na téhle hře. Tak. Anyways. Leila Morrison, hele, necháme si to tady, ty její nákupy, a pak je když tak dáme do důkazů, ale zatím to necháme bejt. Co se děje na kamerách? Nic. Nic. Nic, to je v klidu, kámo. Nejjednodušší videohra. Tak. Musíme jí odjebat asi její mobil, protože nic jiného nezbývá, aby jsme měli důkazy. Tam bude její hádka s manželem, nebo něco takového. Je 3.15? 3.15 zemřeš, megalul. Tak. Rootkit. Na co potřebuješ to? Je, Johnny Salieri, vítám vás. Tady ten instantní rootkit, nevím, co potřebuji, proč ho potřebuji. Tak hele. Ty jeden zbytečně bohatý zmrde. Prosím? Wine stores, lawyers in the area, breakup songs, how to get someone back, how much are you allowed to drink and still drive? Wow. Jak přistihnout muže, když tě podvádí? Mamen! Má syna, chlastá. Text konvos, Walter. Zůstávám v hotelu, musíš přestat chlastat do prdele, Leilo, už je mi z tebe blbě. Běž do píči, Voltre. Jaký muž seš, že mě zase necháváš o samotě? Seš zase na sračku? Co se ti stalo? Chcípni v pekle, Voltre. Je mi z tebe tak blbě. Všechno, co děláš, je tvoje chyba. Nech mě o samotě. Wow, už mi ani nepíšeš. Pravděpodobně teďko mrdáš kurvy v nějakým zasraným hotelu, že? Voltre, je mi to tak líto, ohledně toho, co jsem řekla včera. Nevím, co je se mnou špatně, ale prosím, vrať se ke mně. Voltre, prosím, odpověz mi. Já vím, že nejsem stejná od té doby, co umřel náš syn. Wow. Vím, že je to na tebe tvrdý, ale... Byl by tak znechucený, co se stalo s jeho matkou, že už zase chlastáš. Byl jsem na tebe tak pyšný, že jsi přestala. Víš, že jsi ztratila práci. OK. Dáme to... Tohle bych dal do důkazu, jestli to jde. A tohle bych dal taky do důkazu. To nejde? Jo, takhle, jde. A potřebujeme její ID ještě furt, nebo ne? I should get some rest. Do píči, já prohrál hned první den. Protože už jsou 4 ráno a já nestihl vyplnit ani 2 reporty. Už na tebe čekám v koupelně, Vojto. Píča pes, ožralá alkoholická kurva! Teď tím, jak je to v angličtině, já to překládám, že jo? Až budu znát ty příběhy. To je rusák, stopročum na to tetování. Pa. Lukas, jík za pajíčku, už na tebe čekám v koupelně, Vojto, smiley face. Tyve, jde to bez skipnout, o, jde to skipnout, dobrý. Ta leka cena, kdybychom ji viděli po každý, co to bude začínat, to bude ostrý, no. Díky Ragnore za gifty, třeba Zurilo, není díky za 32. Tier 3! Můžeš se schovat ve skříni, co je za tebou? To si děláš prdel, ne? Ček, tady není žádná skříň, tak seš kokot. Kamo, jebe? Jaká skříň? Jako tady se můžeš schovat, jo, když on přijde. Jo, jasný, no. To asi půjde, no. Piča. OK, tak, jdeme zavřít okna. To ona chodí tak pomalu. To máme. Ta chůze je pomalejší než ve Welcome to the Game. To je protože hraješ za ženu. Která, chci říct, samozřejmě to je, protože to je designérská volba. To je volba přímo těch devs. Ta prdel pozná středověk. Ahoj Vojto, tu hru moc nechápu, ale zatím mi to vypadá jako Papers, Please v hororové atmosféře. Nevysvětlil bys to trochu? A no, uhod si to, no.
přesto... Kámo, myslíte, že se může vlíst studima? Kámo, teď tímhle bych neprohodil ani psa. Hail to the king, baby. Ještě v okno na záchodě. Přečti si text o těch vrazích, co po tobě jdou. Jasně, to je moje oblíbená aktivita. Čtení, ty vole, čtení informací o vrazích, co mě jdou zabít. Ukáž? Oh, yeah. I need to read that email and check out those bolos. Ne, nemusíš. Bolos. Minulou noc jsem slyšel něco před mým domem. Takže jsem rychle zkontroloval security kamery, abych viděl divného muže, jak se pomalu plíží okolo mýho baráku. Nevěděl jsem, co dělá a okolo mýho domečku, tak jsem posvítil na něj světlem, abych se podíval. Když byl chycen, tak odběhl pryč, ale když jsem se díval na záznam, jeho tvář vypadala tak povědomá. Ano, byl to ten muž, kterého policie hledá za vraždu. Jasný. Jakožto členové hlídky, musíme držet komunitu bezpečnou. Takže všichni se dívejte na tohle zmrdá a když tak na něj posvíťte. Cool. A kdo je ten druhej? To je ten rusák. Sex trafficking. Aha, takže on nechce, aby ze mě udělal svoji sexuální otrokyni, proto hrajete za ženu. Jasný. Zmizelo spoustu žen. Jedna žena byla schopná dokonce i utíct. Víme, že tadyhle ten cápek operuje sám a v noci specificky. Okej. Je plešatý, je bílej a má tetování. Okej. Chce, krade specificky jenom ženy. Jo, aha. To znamená, že on odevírá okna a vyřezává z nich zámky podle tohohle. Security je klíč. Nech si spuštěný světla a postarej se, aby okna byly zamčený. Takže když nebudu mít zamčený okna, tak on mi sem vleze a musím mít rozsvíceno taky. Na záchodě bylo ještě jedno okno. Tady. To je ta malá tečka, já vůbec nevidím, jestli tady to je zamčený. Jaký záchod? Kde je záchod, chat? Je to tady? Chat, doslova tady není v okno, to je záchod, vy idioti. Okno v šatníku, vy jste fakt retardovaný. Ve druhém patře. Já mám takový pocit, že já si zamknu pár zmrdů z chatu. A necháme, ať si je vezme. Když nebudete holčičky, tak z vás udělá holčičky. Tak, musíme pracovat, boys. Let's go. Hacker CD, co tady máme? Tak, kdo tady je dneska? Neznámý, skvělý. I was babysitting, takže zrovna jsem dělala chůvičku. Mé 9leté niece je... whatever, vnučka, něco takovýho. A v jejím nadšení jsme šli do parku a ona odběhnula. Ona odběhnula z baráku beze mě. Vzal jsem si svoje věci a běžela hnedka za ní, ale nemohla jsem jí najít, okej? Okay? Potom, co se zdálo jako věčnost, jsem jí našla, jak se schovává v tom parku. Byla jsem super nasraná, ale přiběhla ke mně a brečela, že tam byl nějaký muž, který zautočil na paní v autě. Snažila jsem se jí uklidnit, abych zjistila, co se stalo. Ale vypadá to, říkala, že paní se pohybovala velmi pomalu a pán jí praštil do nohy oranžovou věcí. OK. Řekl, všechno bude v pořádku, malá holčičko, a utekl pryč. Potom utekla a našla mě. Aha. Zajímavé. Tak se podíváme, jestli ho najdeme rovnou, jeho ID, to by bylo super. Ale to většinou nefunguje, protože fuck you, that's why. 15 až 20 mu je. Vejšku má celých 6. Kolik má váhu? 155. Takže tohle rozmezí. Černý vlasy a oči hnědý. Žádný víc, fuck off, proč doslova nikdy nemůžu najít nikoho přes tohle. Nic, jdu na jeho Facebook, počkej, já nemám ale žádný jeho alias.
Jak ho mám jako najít? Musíš přidat ještě jeho vejšku. Když jsem tam dával vejšku, čet. Vejška je 6, takže jsem tam dal 5, 6 až 6. Tf. Použij větší rozmezí údajů. A prdel pozná středověk. Zámek je mechanické zabezpečovací zařízení vyskytující se na dveřích, nábytku, vozidlech, nádobách a podobně s cílem omezit přístup k určitému majetku nebo do určitého prostoru. Zámek se obvykle uvolňuje klíčem nebo číselnou kombinací. Pojď. O! Jeden z těch tří to může být, který je tomu nejblíž. Ten má 6. Ten je moc tlustej už. Tyhle, který z těch tří to je? Izrael, Ronald, nebo Ewan. Já nevím, chat, podle čeho ty vole, to mám jako... Podle čeho to mám... Jako Izrael se asi hodí nejvíc. Well. Hele, zkusíme najít Izraele. Izrael Bloodget. To je Ronaldo? To je Ronaldo, prostě si tipni. Žádný výsledky. Hej, fakt, jděte do píši, vy kundy. Mám ti najít, vole, kámo, bráško, mám ti najít tvůj mobil? Tak, čuráčku. Jsem v tobě. Let's go. Jdu to projekovat. Podívej se na kameru. Chat, relax. Nikdo tady není. Vidíte? První noc je klídeček, to se nic neděje. Co to bylo? To byl ten rootkit. Jak error? Mně nefunguje rootkit. Co mám jako dělat? Proč error? Hail to the king, baby. Já nemůžu rootkitovat, co mám teď jako dělat? Chvíli počkej, než to bude fungovat znova. Aha. Já jsem se neměl dívat na ty kamery, ty vole, já jsem promrdal tu minihru asi. To je letadlo? Skvělý, no. Reset Vive? Je čas resetovat Vive. Všechno v pořádku. Nikdo se mi nechce dostat do domu. Je ta baterka neomezená tady, nebo to je jako ve Welcome to the Game 2, že to začne být to slabší a slabší. Kámo, já potřebuju ten rootkit, ale... Do prdele, kdo je tady dál? Ronaldo a Ewan. Ten report desk, no tak... Já potřebuju jeho ID, jenže já ho nenajdu. Nebo takhle, tohle to jako můžu dát, ale potřebuju důkazy a já žádný důkazy Hail nemám. King, čekaj, já najdu ještě jeho policejní záznamy, to ještě můžu udělat. Izrael... Bloodget. Tak. Žádný policejní rekord. Už jde ten rootkit? No konečně. Let's go, connecting. Aha! Search history. How to pick front lore. Where do old people keep spare keys? Ty čuráku. Wow, tak to je gangsta. A textovky žádný. To je otázka, jestli to je on, no. Zkusíme ještě ty další. Ronald Gichobi. Jako tenhle ten vyloženě googluje starý lidi a tady máme, že napadl starý lidi. Že to sedí. Co tenhle? Arts, crafts, babysitting, tips for autistic children. tak ten vypadá nevinně. Ano, vidíme, že tady relaxuje. Margot, sestra. Help, help, Abby got stung by bee.
OK, tak tenhle ten to není. Ještě zkusíme toho Euan. Damn it. Menva fan. I need to go reset the router in the back room closet. Oh! Proč je tady tma, ty kokot? Kde jsou spínače? Dobrý. Jsou v okna zavřený? Asi jo. Kde byl internet? Tady vlevo, ne? Ne, počkej, internet byl... Jo, tady. Pa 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 ra ra da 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 da. Co je cílem hry? Přežít. Tahle to jako bude docela dlouhá hra, když to má 10 nocí na normál obtížnost, kámo. Okna jsou zavřený, ale musíš mít rozsvíceno, aby nevyřezal zámek. Vyřezává jenom v noci, teda když je zasnuto. Dvě tečky na routeru, Monka Omega. Chat! V klidu, okej, okay, všechno je pod kontrolou. Tak, já jsem ještě chtěl mrknout na toho Euna. Počkej, to je špatný. To ne, to na to se nepřipojuj! A dobrý. Já potřebuju simku. Euan York. Koukej na ty kamery deal. Bráško. Přestaň je kurva backseatovat. Relaxuj. Kej, ty nemáš žádný chill, ty vole. To bylo klepání? To nebylo klepání. Je. Konečně, tak. Uber, Uber up, kluby blízko mě. Ty pičo, aha. Aha. What the fuck? OK, chat. Aha. Tohle to si nemyslím, že by si měl mít ve svém mobilu. Ty vole, a já už tam chtěl dát toho špatný, toho cizího. Hi shithead, what are you doing? I saw you hand off the girl. I took pictures. Okay. Club promoter, most of his cash. Co to do píči? Takže jeden googluje starý lidi. Ale druhý má prostě tuhle fotku, ty vole. Tak já nevím, jako mám tam dát tohle nebo ne. Dáme to jako důkaz. Dáme tam jeho, to je jeho mladá. Já to zkusím. Já mám v telefonu horší fotky, Pepe Loft. Jo. No, tak počkej, ještě mrkneme, jestli má policejní záznam. Pa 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 pa. Nemá, jo? Můžeme mrknout na jeho socky. Nedělej King Shame. Já nedělám King Shame, ale ty vole. Já mám fotky z Mad Monk Party a vypadalo to stejně. To je pravda. Co se děje venku? Všechno v pořádku. Je 12.45, nemáš tu ještě ani jednoho člověka, pohni. Chat. My apologies to all the guys today, lmao, stay strong. Tady je úplný hovno, ale aspoň použiju ty jeho věci na vyhledání. Je mu 23, 5, 10 má, vlastně počkej, já už jsem ho měl, že jo. Je one, tak. Boom. A... Co to bylo, kámo, to je venku u mě, nebo to je v té hře? Odeslat. Jaký fax, ty vole. Tak, koho tady máme? Elsa Monroe. Už zase? Ne, počkej, to bylo jinačí. Dev psal na Twitteru hoďku zpět, ať hráči... Cože? Dev psal na Twitteru hoďku zpět, ať hráči zkusí zmáčknout middle mouse u oken. Možná to něco dělá. To dá... Dislike? To nebyl on? Jen jeden důkaz, měly být dva? Ne, nemusí být dva.
Vlastně jo, asi musí. Dokundy! Of course, že to nebyl on. Chat, zase kamo, jasně, samozřejmě. Doslova nikdo z vás nevěděl, až potom, co to ukázalo, tak jsou všichni kámo generálové v chatu. Hidden scrutinized features, máčkni middle mouse button na okno. Já nevěřím Adamovi, to bude jumpscare, vole. Já se vsadím, že on prostě tak baituje, že tam bude nějaká sračka, že když použiješ ten middle mouse button na okno, tak to udělá nějakou... Oh! Oh shit! OK, zaběhl. Piča, takže bílej po mě jde. V obleku, cápek v obleku po mě jde. Můžu po tobě jít do baru a současně, že můžeš mít třeba v baráku rusáka, venku ti ještě běhá ty vole cápek s oblekem, protože to by bylo jako fakt na píču. Jedna? Skvělý, tak dík chat, no, to je fakt excelentní. Blondýna, žena, hnědý oči, počkej, to je green. Green, what's your problem, green? Kolik má height unknown, takže to necháme nevyplněný. Tohle taky. Elsa Monroe, máme jí hned? Easy, ta vypadá jako zlatíčko. Chat, tahle ta žena určitě neudělala nic špatného, podívejte se. Docela prcinka, takže všechno v chillu. Forsen Coomer. Ta prdel pozná středověk. Jasně, že to nebyl on, mám fotky svojí manželky ve víc torture pozicích fan. Ty vole, nemá social spy, okej. Moje sousedka, paní Monroe, je divná mladá žena. Koupila si dům, když jí bylo 23 a žije sama od té doby. Zdá se přátelská, ale i tak odtažitá. Paní Monroe je vždycky doma a nevypadá to, že by měla práci. A teď už vím proč. Dva dny zpátky jsem jí viděla, jak jí navštívili dva muži. Jeden z nich měl kufřík, který otevřel a vypadnulo to. Bylo to plný prachů. Něco se děje. OK, je to streamerka, kámo, dům ve 23, to je jasný, to je jaká. Nevadí, jdeme najít důkazy. Social spy nemá, podíváme se na její kreditku, jak utrácí. Dostaneme jí jak berňák, jako Jesseho v Breaking Bad. Co když prostě jenom zdědila v obrovský ty vole. World Wide Wine Dine. Takže vína zase, Happy Well Flight za 400. Jeden lístek do Moskvy. Takže ona je z Ruska. Nebo tam aspoň lítá. Takže je součástí ruského drogového kartelu, nebo ruského sex traffickingu. Moskau. Je to debitní karta, ne kreditní. Jsem tak trošku nerdíček, Vojto, řekl si to špatně, haha. Co to bylo? Who the fuck said that? To byla sova, aha, dobrý, chill. Tak. Moskou. Raz, dva, tři. Jdeme na její simku. Jestli dělá s drogama, tak to bude mít všechno na mobilu. Hail to the king, baby. Tiri-ti-ti-ri-pi-pi-ri-pi-pi-ri-pi. Co to je? Ona má dvakrát zabezpečený mobil. Tať kurva. Where can I order acid? Rent house in the US. Cocktail recipes. What is tetrotoxin? Can you flush wet wipes down the toilet? Aha. What the fuck? To je její house? Taková poušť. Text. Šéf. Larry neodpovídá, je to nebezpečné. You are too important to be doing your own dirty work. Larry. Byl to úspěch? Ano. Larry, zdvíhej to. Oliver. Postaral ses o groceries? Ano. Nechtěl bych tě discharge-nout. Kámo, ta 100% něco pašuje, to není možný. Come to my house tomorrow, don't bring your fans. Drž kurva hubu.
Double crosses, ok, takže tohle to používáme jako důkaz. Tu Moskvu taky. A tohle. A dle mého názoru je vinná! Ne, já to zkratoval! Já jsem debil, já to dal do špatnýho do toho! Kurva, vinný jsou vpravo! Do píči, já jsem fakt debil! Nefunguje mi ještě k tomu internet. Teď mě ještě nefungují světla, skvělý, já jsem mrtvej prakticky. Kurva, neposílejte ty donaty, když se bojím. Dobrý večer, bando. Če, držte hubu, žádný donaty dneska, ok? Ani pípnutí. Tady vyřezaný zámek? Nope. Resetuj to. Za chvíli jdu spát. Ale splnil jsem kvótu, jenom oba dva byli špatně. Takže druhý den budu mít o dost horší, protože nebudu mít žádný upgradey. Pepe Love. Ta prdel pozná středověk. Si to dal do špatného hrníčku. Ty vole, to je jako ancient meme. Okej, nikdo po mně nemůže. Jsem úplně blbuzdornej, všude jsou okna zavřený, všude se svítí. Security kamera, úchyláka jsem odehnal. Všechno je naprosto v pořádku. Koukni do šatníku. Čet! Ty vrahové nemůžou bejt, ty vole, v šatníku. Ty píčo, oni mě odpojili na posledních pár minut, to si děláš prdel, já jsem se lek! No, vlastně on je power. Počkej, kde? Jo, už vím, tady vlevo. Dobrý, jsme back. Dobrý, zamčeno. Je dead? Nejsem dead, chat, relax. Uklidněte se. Už jsou 4 ráno, je čas jít spát? To bych kurva řekl, že je čas jít spát. Ještě 5 minut musím přežít. Nikdo není. Já jsem totiž odjebal tu kameru, protože jsem moc svítil. Hail to the king, baby. I should get some rest. Parararara, cel tarara, přežil jsem do druhé noci, la. God gamer. Je to automaticky zase zamčený? Jo. Dominy, díky za 200 bitů, Monty, díky za 50. Vojto, ty jsi fakt úplná píča, vsadím se, že neumíš ani překážet, XD. XD, Jermistre, díky za 10, Virginity, díky za 50, Nodro, díky za 50, náš Honza, díky za 45, Hauker, díky za 50. Zkus ten middle mouse button. Kamo, ty to nic nedělá. Middle mouse button nic nedělá. To je takovej troll ten Adam. Middle click. Na okno. A to nic nedělá, bráško. Musíš to okno nejdřív odevřít. Ne, to nejde ani s tím. Nic nedělá. Zamknutý jako jasně, ale... Nemyslel okno v PC? Ne. Je to okno u PC? Já to nebudu dělat, kámo, to bude fucking, to bude bait na jumpscare, běžte do prdele, chat. Pusy, nebudu to dělat. Zamknu jsem všude. Jo. Proč tady slyším, kámo? Kdyby někde nebylo...
Čekni doku v Twitter. To už jsem zkoušel. Tak. Let's go. Ta-da-da-da. Well, co máme dneska na práci, moji hoši? Žádnej úchyl. Easy kleperino. Tak, report desk, koho máme dneska? Humphrey Breen. Vracil jsem se pozdě v noci z práce, slyšel jsem nahlas metalovou hudbu, která vycházela z jeho domu. Už podruhý tento týden. Zdalo se to divné, vzhledem k tomu, že to byl pracovní týden. A vím, že i on, i jeho paní mají práci už v 8 ráno. OK. Neviděl jsem žádný světlo uvnitř baráku, což bylo ještě divnější. To dělám já si zasnu a prostě poslouchám Slayer, ty vole, sousedí, vůbec netuši. Nemáš zamknutý dveře, pepla, v chat. Kurva, už mám jenom poslední dislike, jestli to poseru, tak jsem dead. Hail to the king, baby. No nic, let's go. Ta prdel pozná středověk. Dok twitroval, mě znáš, nejsem zasraný bejter. Chat, já OK, nejsem zasraný bejter, teď přijdu na jeho Twitter a nic tam nebude. Doktor Disrespect Twitter. Doc udělal nový tweet před hodinou. Další Dokův song, kam on snad vydá album, ty vole, ten Magor. Tak, 70. Ty zase B-boomer nějakej. Kamu, proč už hledám starý chlapy, ty vole? Co jsem, ty vole? Na Mad Monk Party, Grey, Hazel. Tak, pojď, searching. Calculating, Humphrey Breen, máme ho. Well, howdy, partner. Nějaký K-Koner tady. Ty vole, ten je docela tučnej. Pardon. Podíváme se. Ty vole, takže tenhle cápek měl zhasnuto a pouštěl metalovou hudbu, jo. Kdo tam zase dupe? Kde ho tady zase dupe v mým mansionu? Ha? Jsem si myslel, píčo. I don't think so. Tak. Humphrey Breen. On je z Montany. Ty pičo, to je K-Koner. Domicile Depot. Durafull car baterie, high grade booster. A takže měl celou předělávku auta, co se týče baterky. Tak to ještě nic neřekne, ty vole. Že by jako měl nějaký průser. Podíváme se spíše na... Máslovky. Okno hučí, což znamená, že máš cvrčky. Ale píču. Nemám otevřeno chat. Linda udělala její famous Christmas cookies. Mňam, mňam, mňam. Attention, mám nový mobil a tohle je nový číslo na mém profilu. To je debil. Happy New Year. To jste divný, tenhle děda vypadá, chat, tenhle děda vypadá absolutně jako absolutní homie. Nevím, proč by něco dělal. Prostě jenom rád poslouchá metal. Police report, je. Byli spolu 14 let, OK, a nemají žádný dítě. 2009, zavolali 911, protože měli problém domácí, aha. Brečela. OK. Začali škrtit oběma rukama. Začala řvát, že volala policii. Schoval se do garáže a ujel autem. A
A tak to nemění nic, vole, na tom, že tady pouští nějakou metal hudbu, vole, tohle je starý report nějaký. Tohle je 1.1., tohle je 6.01. Co když zakrývá domácí násilí hlasitou hudbou? OK, jediný, co ještě zbývá, podívat se na jeho mobil. Teď tam bude mít na Spotify ty Slayer, Rotting Christ. Žádný internetový připojení, kurva píča. Halo, Vojto, seš hluchej? Rozbilo se okno? Nerozbilo se okno, čo je, what the fuck? Už seš píči? Musím jít nahodit internet. Jaký okno? Tady to furt hučí, ale nikdo tady není, boys. Mrkni se na kamery. Měl tam zakašlal. Nezavrzalo nic, chat, vy jste fakt paranoidní už v té hře. To byl ten internet určitě, to jsou ty skurvený internety. Proč nemám vůbec jako kamery namířený přímo na ty okna? Nebylo by to jako, nebylo by to vůbec lepší mít namířený ty vole, ty kamery přímo na ty okna? Mě chytne ze zadu, kámo, tady tě vždycky chytají ze zadu v těle z těch hrách. Počkej, internet byl, jo, vlevo. Brzalo okno, opička brečící. Je to nesalieri, vítám vás. Opička, no. Holy šnicel, dík za tier 2 saba, děkuju, pane. Artiome, dík ze 14, pankáči, děkuju z těch 15. On tam dýchá. Já tady dýchám. Někdo je v domě. Chat. Vy fakt jste takový idioti. Vy mě serete víc než ta hra, ty vole. Kdybych to hrál solo, tak už to mám 10krát dohraný. Dobrý, není tady. Ahoj, děláš tady dobrou práci a chat, zasloužíš všechny to, okna. Není to moc, ale tímto bych tě chtěl požádat, jestli by si mě mohl odepsat na e-mail. Já jsem se lek, že se zhasnulo. Dobrý. Tak. A co jsme to chtěli čeknout? Jeho socky, že jo? Tohle to skopírujeme. Rootkit. A... Jestli to je ono. Let's go! Search historie. Battery acid proof gloves. Battery acid on skin. Passing out from pain. On jí fakt zabil, ty vole. On jí zajebal tou kyselinou z baterky. What the fuck?! Co to je, kámo? Aha, to je z nějakého muzea. To je z muzea z Vietnamu. Mičkej, hej Miči. Ta tupá píča nechala světla a zabila další baterii. Myslíš si, že by si mohl prodat nějaký zadarmo? Jo, jasný. Appreciate it, thank you, buddy. You need me to super glue the tops on battery so the acid doesn't spill out like last time? Lol, haha, very funny. Chat, myslíte si, že jí fakt zajebal, nebo jenom prostě to má jako nějaký fetiš? Co myslíte? Jako na jednu stranu, to vypadá, že prostě mu jenom odjebaly se baterie a už se jednou popálil a proto má rady. Na druhou stranu, to může znamenat, že on jí pálí tou kyselinou a ještě má fotky. Plus jí předtím škrtil podle policejního reportu. A hele, dám to tam. Ale jakou fotku, ty vole? Jde ti jenom o hudbu? Dáme tady... A prdel, pozná středověk! Ty první tři fotky jsou real. Dáme tady třeba tohle. A dáme tady... Ta search historie. Já nevím, jako tohle, jde tam dát víc důkazů? Ne. Jenom dva. Já to zkusím. Dobrý večer, pane streamer, už si viděl Docův nový hudební kousek na Twitteru.
Nebylo to špatně? Nebylo to špatně? Jinak bych už měl game over. Takže on jí tam fakt pálil. Nikde nikdo. Já koukal jsem na doku v Twitter. Kosty OSX za 50. Tak, kde je tady další? Mark Graham. Problém with security. Počkej, já musím stihnout dneska 3, jo. Mám kvotu, nejenom 2. To ti jebe. Jak to mám kurva udělat? Zkontroluji světla, moji hoši. Hello. Je tady někdo, kdo mě chce zabít? Jsem samotná žena ve svém bytě. Jen tady relaxuji a dělám vyšetřování. Jsem úplně sama. Kéž by přišel nějaký velký rusák a udělal ze mě sexuálního otroka. Ta prdel pozná středověk. Celé odpoledne pátrám, proč je židle židle, proč není název například křesťanle nebo muslimle. Jsi kokot pojebaný, co to do píči je za pastu. Tak. Mark Graham. Social spy. Mark Graham. Dělej. Doc právě pustil stream na YouTube, Poggers. Wow, what a man. For those of you that keep harassing me for working at the morgue, I never would violate a corpse. Please kindly fuck off. Jo, takže on dělá v márnici a lidi mu říkají, že mrdá mrtvoli, jo. Potom, co jsme měli problém s naším security systémem v márnici, jsem poslal corrupted drives na data recovery, abych zjistil, co tam bylo natočený. Aha. Mám podezření, že Mark byl důvod, proč rozjebali tu footage. Nemám žádný důkazy, jinak, že je jediný, kdo tam pracoval, mimo to, že je jediný, kdo tam pracoval tu noc, ale rád bych se tady dostal, rád bych se dostal k řešení bez toho, abych čekal 2 týdny, ok? Takže, tady lec je, že teda on říká, že nic nedělá, tak se mu podíváme do telefonu. Tam určitě bude to, co potřebuju. Mark Graham. To je Čeněk z Viral Brothers. Ty jsi kokot. Tak. Da, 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 da. Pa, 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 pa. Let's go. Search historie. Is it weird that I call my garden gnome Neil? Takže on říká svýmu trpaslíkovi Neil. Má morgue security kamery. Jaký je nejtvrdší stůl na lidském těle? Oh shit, spoiled meat, bloody stool. Slovo židle bylo do češtiny přijato ze starohorno-německého sidel, kam přišlo z latinského sedail, sedadlo, stolice, od seder, sedět. Zmínka o židli je v češtině poměrně nová, poprvé se objevuje v roku 1484. What the f... Oh, ne. To je poky? Počkej, on je žere, čet. On je určitě žere. Boss. Marku, už jsi skončil svoji šichtu? Ano, tohle je automatická zpráva. Security breach, tohle je velmi důležité. Kde jsi byl 28. května? Skončil jsem v práci dříve. Byl s tebou někdo? Jenom já a Brian jsme tam byli. Takže tady jsi to asi dával Brian. Brian personál. Bro! Dám ti $500. Nevím, jestli se můžu zbavit toho záznamu. Ale je to fakt na píču, kámo, rozumíš mi? Ne, nah, man, fuck this cannibalistic shit, I'm out. OK. Takže on je fakt žere, kámo. Bylo slyšet auto? To nic neznamená. Nebo jo? Let's see. Hail to the king, baby. Já slyším někoho, chat. On je u mě v baráku. Protože dobře hoří. Já slyším někoho. Je na stromě, viděl jsem ho. Na jakým stromě? Ty čuráku, já si fakt dívám, jestli neleze po stromě, vole. Jebe ti?
Gachipel soy screen? Podle mě je někdo se mnou teď v baráku, moji hoši. To jdu zjistit. Oh shit, jsem dead. Kurva. Kurva! To chce větší kurzor, ty vole, já nic nevidím. Já jsem spocený jak svině, nevím, jestli to je kvůli tomu, že je srpen, nebo kvůli tomu, že hrajou tuhle vymrdanou hru. Ještě, že Adam neumí anglicky, ty vole, by slyšel ten trash talk. Ta prdel pozná středověk. Doki life, na it the fuck. Brian, práce. The gates made Dylan. Dylan, you son of a bitch. Dáme Brian personál, protože tady se baví o tom kanibalismu. A plus... to search history. A ID, máme jeho ID? Chat? Ne, nemáme. Tak moment, třeba jeho ID. Musím tady vyplnit podle jeho profilu. 30 a 40. Vejška 666. Muslim dle by ti samovolně vybuchla pod prdelí a křesťan dle by ti povraždila rodinu za rouhání Shit. A kacířství a musel by si platit vždy, když za ní jdeš. Čurák. Mark Graham, boom, boom, hotovo. Sledujte, jak to bude správně, čumte, čumte. Absolutně easy kleperino, moji hoši. Ty vole, já prostě odhalil právě kanibala. Jak Dexter. Tak. Report desk a poslední report dnešního dne. Když ho přežiju, tak jsem automaticky postoupil. Tady nikdo není, kurva. Kde jde, vole? Tak, je 1.30, on to nestíhá. To stínu, to stínu. Gennady Ignatiev, to je na píču jméno. Heard of the... Slyšela jsem úplně nejhnusnější zvuk včera v noci. Nebylo to, že by se kočky rvaly, nebo že by nějaký mýval šel po mém dvorku. Hail to the king, baby. Znělo to, jak kdyby nějaký zvíře zabíjeli. Skončilo to po 5 minutách. OK, pak byla trošku tichá, půl hodina. Slyšel jsem, jak sousedovi se převrátili kontejnery. Neighbor G in a dirty apron dumping some kind of dark liquid. Aha, takže on něco schovával. Sopatem se rozešla přítelkyně a teď chodí Irle po ústí. A co takhle plešidle? Pobu. The fuck, když ještě dneska odpoledne měli stream, kámo, kdy mu barvila vlasy, chat, co to zase kurva je? Tam někdo byl? Ne, nebyl. To se mi jenom zdálo. Já to nestihnu, dvoje. A počkej, no nic. Hele, jdeme nejdřív na mobil, ten je vždycky nejšťavnatější. Gennady Ignatiev. To krásný jméno. Co to bylo? Aha, jsem bez připojení. Já ne...